Ahoj, všichni zdravím a vítám u již druhého dílu do castu. Se mnou je tu moje parťačka Markéta Sajnerová. Ahoj. Moje jméno je Jiří Tupý a naším dnešním hostem je psovod s velkým P. Je to psovod tělem a duší a je to moje velká inspirace, můj dobrý kolega a parťák, srdcař, sloužící v Karlovarském kraji na skupině speciálních kinologických činností, nadpraporčík Tomáš Papáček. Tomáši, ahoj. Ahoj. Moc děkujem, že jsi svolil k tomu, že se tady s náma dneska budeš bavit a předáš nebo ukážeš všem svoje velké zkušenosti, kterých teda je požehnaně, jelikož o tobě vím, že letos oslavíš už 40 let služby této vlasti. To je obdivuhodný. A tady jsem si na tebe připravil takový šmíráček. Z těch 40 let Tomáš sloužil nebo slouží 38 let u Policie České republiky. Z těch 38 let je to 33 let, kdy sloužíš jako psovod. Začínal jsi na skupině, kde jsi byl všestranným psovodem, to je 12 let. Následně si začal dělat právě tuto speciální kinologickou činnost, to už je 21 let. A z těch 21 let je to 17 let jako vlastně vyhledávání zbraní a 14 let výbušniny. Ano, tak to sedí, no. Je to hodně. Je to randál. To je strašně moc let zkušeností, proto jsme si tě i pozvali. Nás by zajímalo hlavně asi ze začátku, jak jsi se vůbec ke služební kinologii dostal. Jestli bys mohl zhodnotit vlastně, jak to bylo před těma 40 lety, když to všechno začalo. No, před 40 lety, no tak jak si správně podotknul, u policie jsem 38 let, z toho, k tomu ještě, no, předtím jsem byl 2 roky na vojně, kde jsem chtěl dělat taky psovoda, ale tam bohužel jsem neměl to štěstí, protože usoudil, že jsem moc hubenej, což tenkrát asi, to může jako vypadat komicky, tenkrát to tak bylo. A poslali mě tenkrát na poručnickou školu střeleckou a to jsem absolvoval, teda potom následně jsem byl i na rotě psovodů, kde jsem cvičil kluky a tak dále, no, takže to bylo taky v kostce, co se týče vojny a poté, když jsem nastoupil potom k policii, tehdy ještě ke Sboru národní bezpečnosti. A co tě k tomu vedlo, že jsi šel k té policii po té vojně? Já si myslím, že prostě tu šavli jsem měl u boku už. Prostě, no. No, takže tam jsem potom, když jsem nastoupil na oddělení ochrany státních hranic, no tak od samého začátku jsem tam žadonil o to, abych mohl dělat se psem, protože jsem viděl, že by to byl určitě přínos do té služby pro nás, protože v té době nás tam bylo málo a bez sporu pomocník byl, což potom mnohokrát nám dokázal, že jo, takže no, jenže tenkrát to nějak nešlo, 2 roky jsem byl ve zkušební době, také to dřív bylo nastaven, pak škola. Vlastně do té školy jsem nastoupil po 2 letech, to bylo ještě na federální školu v Holešově. Když jsem se vrátil z federální školy, tak mě vlastně poslali znovu zpátky na důstojnickou školu, takže to byla taková ta prodleva, jsem to absolvoval, teda nedělal a nemohl dělat. No a když jsem se vrátil, no to už bylo hodně dávno, tak se mi podařilo přesvědčit teda vedoucího, ten mě uvolnil, že jsem se dostal k té psovodině. Základní kurz jsem prodělal v Libiovicích. Tam bylo nějaký výcvikový středisko? V Libiovicích bylo výcvikový středisko a v Libiovicích byla tenkrát i chovná stanice. Zkrátka, tady jsme vlastně ve chvíli, kdy ty už jsi u policie a můžeš dělat psovoda. Ano. Jak to potom pokračovalo? A kde jsi sloužil? To tak, že já jsem vlastně sloužil jako normální řadový policajt a toho psovoda jsem dělal k tomu. Takže já jsem na žádné skupině nebyl, já jsem byl součástí toho oddělení a můj pes to samý. A jak jsi v té době cvičil, nebo jak ti to bylo umožňované v práci? No, bylo to takový zoufalý, jako když to vezmu z dnešního pohledu, vlastně, tak já jsem neměl od koho čerpat zkušenosti, byl to takový pokus omyl. De facto u nás na oddělení, kde jsem sloužil, to bylo pohraniční oddělení na Božím daru, tak tam měli psy jenom vojáci, kteří tam u nás byli jakoby na stáži. A poté, co odešli, tak my jsme to pomaličku jako přebírali, tu kinologii jakoby po nich. No a de facto můžu říct, že jsem byl jeden z prvních jako policistů u pohraniční policie, aspoň tady u nás teda,
kde jsem přebíral psa a vlastně jsem byl jako psovod. Mm-hmm. Takže ono se to vlastně nedá srovnávat, jak to bylo tenkrát a jak je to v dnešní době. To určitě ale i přes nedá. nějaký zákazy nebo to, že ti nebylo umožňovaný vlastně se k těm psovodům dostat, si setrval a teď u nich vlastně seš. No ano. Musel jsem urputně žebrat a vysvětlovat, že to nebude problém, že to nebude přítěž. No a jak jste v té době toho psa na těch hranicích využívali? Jak tam byl vnímaný ten pes právě? No kolegy určitě v pozdější době kolegy určitě pozitivně, protože v té době my jsme vlastně na té hranici, bylo špatné spojení, telefony prakticky ani nevím, jestli už byly mobily. Jo. Takže vysílačko občas jsme se dovolali, ale občas taky ne, víceméně jsme se ani nedovolali, takže jsme byli odkázáni sami na sebe. Takže taková ta vysílačka přes rameno, kterou jste nosili. No taky, no. Já už teda nevím ten typ, jestli to byla PR10 nebo jaká to už, ale není asi podstatné, to už možná ani prostě se sebou jste tahali skříň a bylo to náročné. No a vlastně jsme byli odkázáni sami na sebe. Tenkrát jsme hodně chodili pěšky, že jo, nějaký auta, to bylo jak výjimečně. No, takže když se někdo předváděl nebo se zadržela nějaká větší parta, tak se to všechno vodilo pěšky, třeba ze vzdálenosti, já nevím, třeba i 10-12 kilometrů, eskortovali lidi. No. Máš zkušenost s nějakou takhle velkou skupinou, kterou si zadržel? Jeli jsme do práce a po cestě do práce jsme si z autobusu všimli utrženého břehu od sněhového mantinelu. Tak hned, jak jsme přišli na barák, tak oba dva, já i ten kolega, jsme šli do kontaktu a on říká, hele, všim si to, a říká, jo, tam někdo bude, viď. Tak jsme popadli psa, jeli jsme tam, no a výsledek byl takový, že jsme z božího darského rašeliniště vytáhli 30 Iráčanů. Těch 30 Iráčanů jsme potom vedli po té silnici, ty 3 kilometry asi na barák a tenkrát ten pes, co jsem tam měl, tak to jako určitě pomocník byl, protože z začátku on to vypadalo, že se nám rozutečou, což si nedovolili, když viděli psa a potom tam byly takový náznaky, no, což jim pes jako vysvětlil, že tudy cesta nepovede. Kam jste dali na tom baráku? Měli jste vůbec na ně prostor? No, prostor tam byl jako stísněný, ale nějak jsme si museli poradit, že jo? A teď ve 2 lidech provedení 30 lidí, že jo? Takže to nebylo jednoduchý. Takže pes vám hodně pomohl v té určitě. A když jsme ještě kontaktovali samozřejmě ostatní složky, aby nám tam měli pomoct, tak on to chvilku samozřejmě trvá, že než se tam sjede. A bylo taky složitější. No a jak říkám, ten pes byl opravdu pomocník a tak ho vnímal celý oddělení. Každý sezení takový v tom přátelském duchu na tom oddělení, každý mejdan, tak tam byl sám náš pes. No akorát, že už potom se to trošku ta zábava pohla, byla taková trošku veselější, jak jsem se odváděl, aby nám došlo k nějakým maléru. Jo. Ale pes prostě byl s náma. Paráda. Takže teď jsme právě ve chvíli, kdy jsi byl na těch hranicích, kam jsi pokračoval, kam pokračovala tvoje cesta? Potom vlivem té doby, která se odehrávala, jsme zažívali jednu reorganizaci za druhou. Ty reorganizace vlastně nebraly konce až do roku 2009. Jo. Ale od té pohraniční, aby jsem se teda vrátil zpátky, z té pohraniční nás potom sloučili, pohraniční oddělení zaniklo, šli jsme na pasovku, kde teda jsem vlastně začal už potom dělat psy ve té specializaci, měl jsem tam psa na vyhledávání OPL. To se bavíme o službě cizinecké policie. Ano. Na letiště. Ne, to ještě nebylo letiště. To jsme na hraničním přechodu. To byl hraniční přechod na Božindaru. V té době nějak oddělení pohraniční policie zaniklo, sloučilo se to v ten referát, přešli jsme pod referát na ten hraniční přechod. Takže ty kluci, co jsme sloužili v tom pohraničí, jsme přešli na tu pasovku a tam jsme dělali tu práci. No. Co následovalo? No pro mě se to asi tolik nezměnilo, akorát to, že v té době jsme tam byli velen jakoby na odbavování, takže jsme odbavovali, ale jako psovod jsem z toho byl vyjmutej, takže jsem mohl jako víc být v terénu s tím psem, což mě teda vyhovovalo a tam jsem mohl dál pokračovat v tom, co jsme dělali. Jo, ještě by bylo teda vhodné se vrátit k tomu, že v té době, a teď nejsem schopen říct, jestli to bylo rok 80, no teď nejsem schopen, ale si vzpomínám na ten rok, tak vlastně jsem zakládal skupinu služební kinologie pod oblastním ředitelstvím cizinecké policie Plzeň, s tím, že jsme měli 3 pracoviště. Jedno bylo Karlovarský, jedno jsme měli v Aši
a jednu na Folmavě. Tyhle 3 skupiny jsme vlastně kryli potřeby těm útvarům plus potřeby celorepublikovým útvarům. Jako ÚOZ a Národní protidrogová centrála. Tak. A to byla hezká doba pro mě, takže já jsem vlastně už nemusel chodit odbavovat, nebo teď se budou někteří kolegové asi čertit nebo i smát, protože já jsem tam byl opravdu minimálně. Takže jsme už dělali jenom tu svoji práci a tý bylo požehnaně teda. Jako tý bylo fakt hodně. No, můžeš nám dát nějaký příklad? My jsme vlastně v té době, co jsme chodili do služby, tak co služba, co jsme měli vyžádání, nebo jsme plnili nějaké úkoly. Takže těch příkladů, já nevím, bych bylo asi mraky, no, tak jako tenkrát jsme proložili různé tržnice, vycházeli jsme vstříc i územním odborům, jo? Když potřebovali pomoc, tak jsme se snažili jim pomoct, prostě jak to bylo možné, no. Já nevím příklad. No nemusíš, já jenom jsem myslel, jaká byla vlastně vaše náplň s tím psem, no, v té práci. Na té skupině služební kinologie, jak jsem podotknul, kterou jsme měli na Božím daru, tak nás bylo 5. Z toho 2 jsme dělali speciálky, to znamená, že jsme měli psy na OPL, na drogy, na psychotropní látky a další kluci měli psy jakoby všestranný. Takže jsme jezdili třeba s úřadem práce, zajišťovali je, to dělali ty kluci všestranáři. No a tu naši práci těch specialistů, taky, jak jsem říkal, když se dělali kontroly na tržnicích nebo potom přímo na vyžádání, na domovní prohlídky jsme jezdili už v té době, jsme jezdili v rámci celého kraje, jo, když jsme byli třeba dislokovaní tady na tom Božím daru, tak nebyla výjimka, když jsem třeba dělal domovní prohlídku v Rokycanech. Jo. Dobře. Tak aby jsme pokročili, z těch hranic si šel na to letiště pracovat? Když potom teda zanikly ty útvary nebo se opouštěly hranice, tak jsem byl rozkazem převelený na mezinárodní letiště do Karlových Varů. Tam jsem přešel se psem na, jak jsem říkal, na ty omamné psychotropní látky a v té době už jsem měl psa na vyhledávání zbraní a zbrojních komponentů. To byl v té době jediný pes u cizinecké policie, který měl tu specializaci. No a tam jsem pokračoval v té činnosti vlastně toho psovoda, i když jestli to jako správně vybavuju, tak jsem tam byl zařazen policisti na ochranu objektů zvláštního významu. Tak se to jmenovalo. No a naším úkolem vlastně bylo, tam jsem si potom přibral ještě dalšího psa na ty výbušniny, takže jsem měl psa na výbušniny, na drogy a toho psa na ty zbraně. To byla taková zajímavá doba, tenkrát oni ho všichni chtěli používat, ale nikdo nechtěl mít jako nastálo. No takže toho psa potom si vzali kluci do Ostravy, no a pokud já vím, tak byl s ním spokojen a já konec konců taky, protože ho měl velice slušný kluk a šel do dobrých rukou. Tak. A to je pro nás vždycky důležité, to víš sám, že jo, když opouštíš taky parťáka. Přesně tak. Služba na letišti, na tom mezinárodním letišti v Karlových Varech byla z začátku zajímavá. Ty lety tam byly, ty Rusové lítali, že jo. A potom už jak to slábil ten provoz, tak už já jsem se sám cítil hrozně zbytečně. Já jsem měl vlastně 3 specializace a cítil jsem se hrozně nevyužitej. A ta práce už přestávala mě naplňovat, protože my jsme pořád jenom cvičili, ale nemohl si to nikdy vyzkoušet. No tak jsem potom po oslovení teda mým nadřízeným, teď momentálně mým nadřízeným, jsem se rozhodl, že ten útvar opustím, což bylo pro mě taky velice těžký. Bylo to pro mě velice těžká doba. No ale rozhodl jsem se jít prostě za prací, no. Tam, kde jsem cítil potřebu. A do dneška toho nelitu, protože já jsem si uvědomil, že my jsme se tam nahoře na tu válku hráli a tady v ní jsme. A to se bavíme o dnešním působení jako psovod speciálních kinologických činností Karlovarského kraje. Tak. No, stihl z toho hodně za 40. Tady jsem do toho skočil rovnýma nohama, no a bojovali jsme, no. Začátek byl samozřejmě těžký, ale ty začátky jsou těžký, no, ale tak se s tím pereme a snad úspěšně. To 100%. To já vím moc dobře. A děkujeme ti za to, jaký seš, jak pracuješ na sobě neustále. A vlastně já o tobě vím, že aby tvoji psi pracovali a fungovali, tak nejseš línej se zbudit ve 3 hodiny ráno a jít si založit nějaký vzorek,
a pracovat s tím psem, aby uměl pracovat i v jakoukoliv hodinu vlastně. Ano, to takhle dělám. A to si asi jeden z mála, si myslím. To nemůžu posoudit, to nevím. A já si myslím, že asi snad ne, že to dělá asi většina psovodů. Ale zrovna tak to dělám, když jsou extrémní teploty, jo? Takže nějakou jednoduchou zálož, prostě jednoduché cvičení, tak aby ten pes věděl, že když prostě prší, sněží, prostě dělá se pořád. Takže teďko tady jsou s tebou určitě všichni spokojení tím, jak cvičíš, jaký vlastně si, jak říkal Jirka. A navážem asi tím, že v té služební kynologii je tím hlavním článkem služební pes. A jak vlastně probíhá výběr toho služebního psa? Tak ten výběr probíhá, já bych teda se vrátil k tomu ještě, že u nás tady převážně bereme psy z chovné stanice, z policejní chovné stanice. Měli jsme dřív 3 chovné stanice, byly to Libiovice, Prackovice a Domažlice. No postupem času, já stejně nechci jako zabírat, jak to probíhalo všechno, ale postupem času došlo k určité redukci a teď momentálně máme jenom teda v těch Prackovicích tu chovnou stanici. Odtamtud mám psa na OPL, na ty drogy. A předtím teda ještě jsem stačil tu Meli, co mám na výbušniny. Tak tu jsem ještě stačil převzít v Domažlicích a tu třetí vlastně, co mám třetího psa, kterou připravuju taky na výbušniny, tak tu už mám taky z Prackovic. A konkrétně teda u těch 3 pesenů tvých, jak došlo k tomu výběru? Přijedeš teda do Prackovic, vidíš tam štěňátka malinký, jak dojde k tomu výběru třeba, jestli preferuješ nějaké charakteristiky, nebo to, jak se to štěně konkrétně na tom místě chová? U mě to je všechno jenom pocitová záležitost. Nechám to zvíře se projevit a pokud já jsem sympatický tomu zvířeti a to zvíře ke mně přijde, začnu se mnou komunikovat a jsou tam takový ty rysy, který, jo, třeba teďkon, aby jsem to vysvětlil, teďkon naposledy, když jsem si bral tu čubinku na vyhledávání těch výbušnin, no tak když jsem tam viděl běhat, tak ona popadla aport, běhala s ním, pak mi ho ukazovala, přiběla, nechala se ode mě vzít do ruky, žádná bázlivost tam nebyla, tam bylo vybráno. Takže vždycky pro mě to byla pocitová záležitost. Dokonce ještě v minulosti, hodně dávno, když jsem byl na té pohraniční, tak jsem si tam takhle vybral psa a to bylo v Domažlicích, což oni to nemohli pochopit, že si beru tak škaredýho psa. Ona teda, bylo to německý ovčák, ale ona měla nějaký přerostlý chlup. Hezký zvíře to nebylo, to určitě ne, ale mi se hrozně líbila povahově. Jo. Takže to a krása je pomývá, povah zůstává, ne? A ty teda máš jenom německé ovčáky? Mám. Jeden čas jsem polemizoval ještě s loveckým psem, který jsem si chtěl na závěr své kariéry vyzkoušet, ale prostě to tak dopadlo, že ten lovecký pes se nekonal a všechno jde svou cestou tak, jak má jít. No. Tak žádný konec se vlastně nekoná. Mě by ještě zajímalo, mluvíš tady, že jsi měl feny nejčastěji, tak proč zrovna feny, proč ne třeba psy? Tak, když jsem byl na všestrannosti, když jsem dělal všestrannost, tak jsem měl vždycky psy. Vždycky jsem měl psy a tam vlastně mezi těma německými ovčákama byl jeden pejsek a to byl Rottweiler, od kterého mě spousty lidí odrazovalo, že to nedělá, když je horko a nedělá to, když je zima. To nebyla vůbec pravda, ten pes fungoval a dělal. A byl to zlatý pomocník, jo. To prostě ten měl některé věci úplně vrozen a super zvíře. Dokonce poté jezdil i na výjezdu. Byl zařazen jako výjezdový pes. Takže i tu pátrací zkoušku zvládnul, udělal, prostě fungoval. No a jinak, když jsem dělal ty specializaci, takže tam jsem měl jenom fenky. Mně se s nima líp dělalo, líp jsem s nima navázal kontakt, oni byli takový a hlavně oni nemají takovou tendenci přeznačkovávat nebo značkovat při domovních prohlídkách a taky, což jsem slyšel od kolegů a párkrát jsem to i viděl, no, takže ty feny takové prostě nebyly. No. Tam byl akorát problém v tom, že nevím, jestli to mají ostatní, ale já mám ty fenky hrozně žárlivý, takže
když pohladím jednu, tak ta druhá by zakousla. No, takže je to časově dost náročný, každou zvlášť cvičit. Samozřejmě i tak by se cvičila každá zvlášť, ale každou zvlášť venčit. No a také to je, jestli... Když jsme teda u té všestranné nebo základní kinologické činnosti a u té speciální, dokážeš říct jenom lidem, kteří se v tom třeba úplně neorientují, nějaký základní rozdíl, co se vlastně vykonává v té základní a co v té speciální činnosti? Já bych teda chtěl především říct, že já jsem nikdy nerozlišoval a popravdě řečeno ani neuznávám rozdělení tělesné kinologie na základní a speciální. Každý psovod je specialista, každý. A dělá takovou práci nebo makovou. Ty kluci v té základní, když se bavíme o té základních kinologických činnostech, tak ty práce tam mají opravdu hodně, co musí to psa naučit a ten pes, co musí pojmout a fungovat. A za mě jsou to úplně stejní specialisti jako my, akorát, že nějak tím systémem byli asi zdegradovaní, no, na nějaký základ a speciál, nevím. Prostě jsou to specialisti zrovna tak jako my, také vnímám já a tak si ji vážím a vážím si konec konců každýho, kdo to vodítko drží v ruce a kdo funguje. A když to teda pominem, tak ten rozdíl, služební kinologie je základní a speciální. Ty si vlastně řekl, že v tom rozdílu nevidíš, ale nicméně, co se na těch skupinách, jaká práce se tam vykonává s jakou specializací těch psů? No rozdíl je v tom, že ten psovod je vlastně, jak říkal kdysi jeden můj kolega, to je vlastně taková poloviční zásahová jednotka, on tam jde jako první. Že? My s těma specialistama jdeme už po něm dohledávat a tak dále zjišťovat. Takže v tom já vidím zásadní rozdíl. A co tam ty psi dělají, že? Tak dělají stopy, obrany, vyhledávání osob. A to nejenom, nehledají jenom pachatele, že? Oni můžou hledat i třeba starou babičku nebo dědu. Ten pes tam nemůže přiběhnout a zrichtovat ho jako pachatele. Že? Takže v tomhle je to hrozně těžké tam naučit diferencovat. Že? To je zlej člověk, tohle to nemůžeš kousat. Že? Momentálně teda mám psa na vyhledávání výbušnin. K téhle fence ještě dělám jednu, aby byla náhrada, protože ona už se jí blíží věk, i když ona je zatím v dobré kondici, ale už ten věk je relativně znát, takže je třeba už připravit nový zvíře, takže dalšího psa připravu na ty výbušniny. A k tomu mám ještě psa na vyhrávání OPL, na ty omamné psychotropní látky a přivtiskává mu zbraně a zbraní komponenty, což mu nedělá v celku velký problém, akorát teď ještě musíme získat ten atest, no, takže snad se nám podaří ten atest získat. Protože nedávno, to vlastně před rokem, co jsem měl 4. psa, tak ten bohužel uhynul na torzi žaludku a ten tohle to všechno měl. Ten dělal jak zbraní komponenty, tak drogy. Když se takhle ještě ohlídneme zpět v čase, máš představu, kolik služebních psů ti prošlo rukama? No, to je velice těžký, no, protože já jsem v určitý době dělal i psy pro kolegy, kteří třeba si neměli možnost toho psa připravit. Bylo to složitý, no já nevím, možná 16, 17, 20, já už popravdě řečeno nevím, to splývá. Nedávno jsem říkal, že si ty jména musím nějak nepsat, najít si nějaký fotky a ještě se k tomu teda nedostal. No. Dobrá. Když jsme u toho teda, u té přípravy toho psa, ty jsi zmiňoval, že jsi dělal psy i pro kolegy. My tu máme otázku pak, jestli si každý psovod připravuje toho svého psa na tu konkrétní činnost sám. Tak asi si i odpověděl, že ne, že vlastně si nějakým způsobem pomáháte. To bylo tehda, no tak teďko víceméně si ty kluci připravují ty psy sami. Ona zase, když vezmu tehda, když jsme zakládali skupiny služební kinologie při tom oblastním ředitelství v Plzni, tak nás bylo 85 psovodů. Jenom v tom plzeňském u toho oblastního ředitelství. No a po čase, po těch reorganizacích to ubejvalo, až v tom roce plus minus, v tom roce 2009 nebo 10, když ta cizna byla rozpuštěná teda, a zbyly jenom útvary na letištích, tak nás to přežilo 5. Takže tam byla jako velká úmrtnost, velká selekce. A já bych řekl, že dneska ty psovodí, který už slouží, tak už to už je jiná sorta lidí a ty psy si dělají sami. Tak určitě se cvičí v dnešní době jinak než tenkrát.
a už dneska ty lidi vědí, mají různé možnosti, hlavně víc možností, než bylo tenkrát, takže asi to není takový problém. No, to určitě. Pak vlastně dá se, asi může se říct, že k vycvičenému psovi se většinou přichází tak, že končí psovod. Je to vlastně jak kdy. Jestli by nám Tomáš mohl právě říct, co vlastně práce psovoda obnáší z toho důvodu té zodpovědnosti. Můžeš jít na dovolenou, Tome? Nebo jak to máš, když máš 3 psy? No, tak na dovolenou určitě jet můžu, že jo, ale to je otázka, jestli tu dovolenou člověk užije potom, no. Protože člověk pořád je svázaný s těma parťákama. Já teda na těch dovolených jsem asi moc nezažil za těch x let, co to dělám, ale párkrát jsem taky na dovolený byl, to určitě. No, je to zodpovědnost, především je to hrozná zodpovědnost, kterou člověk přebírá na sebe. Když člověk potom uvědomí, že ten pes vlastně nikoho nemá, jenom vás, nebo toho psovoda, tak je to řehole. Já sám osobně můžu říct, že já jsem vlastně skoro celou svoji kariéru, teď už mám děti dospělí, už jsou dospělí, už mají svý děti, že jo, ale byla doba, kdy jsem měl hrozný výčitky, protože když jsem byl s dětma, tak jsem měl výčitky, že mi tam leží pes v práci. Poté, když jsem byl se psem, tak jsem měl výčitky s tím, že se nevěnuju dětem, takže s tím jsem se pral dlouho. Ono by vlastně ještě chtělo říct, že služební psovod nebo policejní psovod, tak vlastně tam práce nekončí. Tu práci člověk musí dělat 24 hodin a každý den. My ještě bychom teda podotknul, že my ty psy máme doma, jako všichni máme doma, nemáme tady nikde ustájen, jako na hromadném ustájení, jak to může někde to možná tak snad i je, ale tak u nás každý má ty zvířata doma, takže je to o to náročnější vlastně, že toho psa máte 24. Takže volno člověk nemá nikdy, že, jako takový. Že. A někteří lidi si myslí, že psovod přijde do práce, nafasuje si tady psa. Ono to tak možná dřív i bylo, ale... No dneska už to tak není. Zažil jsem tu dobu, kdy to tak opravdu bylo a v těch reorganizacích, když se dělali různé přezkoušení a takový, tak ty lidi odpadávali, protože oni to psa brali jako donucovací prostředek, zrovna tak, jako když si vzal ze skříně obušek. Jako věc. No, jako věc. A tak se k tomu i řada lidí chovala a ty už tady samozřejmě nejsou, také lidi už mezi náma nejsou. No, prostě práce psovoda, to je 24/7, ta nikdy nekončí, cvičí se jak v práci, tak mimo, aby ten pes dobře a správně fungoval. A ty lidi, kteří právě, nějaká část to je, který přijdou, myslí si, že si právě toho psa vezmou a tím to končí, vycvičenost už tam je, tak ty se stává, že i po nějaký době končí a i takhle se právě dá dostat k psovi, který už to je po někom. Vždycky je to obrovsky těžký, jak pro toho novýho psovoda, tak i pro toho psa. A i takhle se právě dá dostat ke psu a není to, že si psovod vycvičí svýho vždycky a o to je to potom těžší. Můžou to být takový ty psovodi zleknutí, jak já říkám. No. Oni potom vidí to finále, když přijede psovod, pes mu funguje hezky, to vypadá, říká, to bych chtěl dělat. No, takže to začnou dělat, najednou zjistí, že není kam s rukama, kam s nohama, že to není tak jednoduchý. Což vypadá i v těch speciálkách, ale každá práce chce svý. A potom ta řehole, že jak jsme říkali, 24 hodin vlastně člověk je s tím psem. A to, ať vám je dobře nebo není dobře, to prostě tak je. Takže zkrátka policejní psovod je v práci neustále a práce nekončí, je to tak? Je to tak. Můžeš nám teda zmínit, jak často cvičíš, co konkrétně třeba cvičíš? Ty už jsi zmiňoval, že cvičíš v různém počasí a v různých třeba i ranních hodinách, aby ten pes byl připravený na tu reálnou situaci, která se pak samozřejmě trochu liší od toho tréninku. Vlastně cvičím každý den. Každý den cvičím. Jsou to jednoduchý zálože, prostě, ale cvičím každý den. Ať je to poslušnost, ať je to zase lehce formou hry a tak dále. Není to žádný, že bych vzal psa na plac a tam jsem začal drillovat, to vůbec takhle ne, protože tam já nevidím smysl toho takového cvičení. Ještě abychom vysvětlili zálože, tak vlastně Tomášovo práce je o tom, že vyhledává různé právě látky, ať už to jsou výbušniny nebo drogy, na základě pachu. Tak. To je podstata vlastně té práce se psem. A jak říká Tomáš zálože, tak to jsou přímo třeba vyloženě ty dané věci, nebo
máte i nějaké jakoby náhražky, napodobeniny? Takže já bych to teď nějak otevřel, tohle téma psy máme na psychotropní látky, tak máme vzorky vlastně přírodních, polosyntetických, plně syntetických drog. Mm-hmm. Ty přírodní jsou jasný, že jo, to je ten kanabis, hašiš, dále heroin, kokain, metamfetamin, amfetamin. Teď jsme teda přivezli i pseudoefedrin, takže všechny tyhle látky, s kterými se setkáváme jako potom na té ulici, jak říkám, tak s těma můžeme cvičit. Tu škálu máme pestrou, dopravy v tomhle tom je to pestrý a teď už začala i taková obměna těch látek, takže už se nestává, že bychom měli látky starý. Byla doba, kdy jsem cvičil na metamfetamin, který byl starý skoro 12 let, jo, takže tam je nutno říct, že vlastně... Tam jsem ani nebyl si jistý, co ten pes vlastně cítí a jestli se ta látka nemění. Jo. To složení určitě asi bylo jiný, než je dnes. Takže v tomhle tom už mám jako slušnou výbavu. No a vlastně v podstatě akorát tomu psovi to pořád uživujeme a hrou, aby se těšil. Cílem tohohle mého cvičení je dostat psa do fáze permanentního vyhledávání. Já bych ještě dodal, hodně lidí si myslí, že psovodi, specialisti dávají vlastně psům ty drogy ochutnat. To je velký mýtus, to bychom mohli vyvrátit. S tím se hodně setkáváme a já vždycky na to říkám, tak psům třeba na výbušně dáváme ochutnat Semtexy, že jo, a to je hloupost. No. To je totální hloupost a když si člověk představí, co ta droga udělá s lidským tělem, ten pes by šel daleko dřív. Ten by odešel daleko dřív. No a jaký rozdíl je třeba v té přípravě, v tom tréninku a pak když je ta reálná situace? Je tam nějaká možnost, že ten pes třeba může být překvapený stejně tak, jako třeba ty jsi překvapený z toho? Určitě. Byl jsem přítomen u jedné takové akce, kdy se čekalo na zásilku z Holandska. Ta akce potom, když proběhla, tak v tom autě tenkrát ta moje čuba to auto detekovala během několika pár sekund. Následně jsme tu látku tam 4 hodiny hledali. Jo. Poté, když jsme ji otevřeli, když jsme odhalili to místo, kde to bylo uloženo, bylo to mezi dnem a podlahou nádrže, tak se to rozlinulo po tom autě. Když jsem si zkoušel znovu ověřit, nebo odměnit toho psa přitom, tak jsem tam pustil psa dovnitř toho auta a ona byla jak v rauši. Ona prostě koukala, byla z toho zmatená, protože najednou se dostala do pachového mraku a nedokázala docentrovat. Takže tím jsem chtěl říct, že ty rozdíly tam jsou. Ty tam jsou a je jenom na tom psovodu, jestli to dokáže na tom zvířeti poznat nebo ne. Pokud to zvíře má správně načten, tak dokáže tyhle drobné niance poznat a dokáže na ně reagovat. Nedávno jsme tady s kolegou byli pomáhat celorepublikovému útvaru při domovní prohlídce, kde se šlo původně na drogy, pak následně se přešlo na zbraně a pak při té domovní prohlídce ještě vylezlo, že by tam měla být nějaká výbušnina, takže snad něco tam mělo být jištěnýho ještě nějakým NVSem, takže jsem tam použil i to psa na ty výbušniny. NVS je nástražně výbušný systém. Výsledek byl takový, že jsme tam našli skrýž, ve který byl ukryt samopal a x kusů nábojů. A teď vlastně, jak jsme se k tomu dopracovali, že jo? Kolegovi pes na drogy se pozastavil v určitý fázi a v určitém místě té místnosti a něco tam zaujalo. Bylo lehce to zaujalo. No a pokračoval dál v prohlídce. Toho si všiml jak on, tak já. To místo se prohlídlo, nic tam nebylo. Ale ona nám v tom místě reagovala úplně stejným způsobem i Fenka, co mám na ty výbušniny. Tak jsme usoudili, že za tou stěnou pravděpodobně něco bude a to tam vychází. Tudy vychází nějaký pach. Bych to ještě nějak upřesnil. Vlastně tam docházelo k tomu, že něco tam vyčnívá z toho pachového prostředí, tam vyčnívá nějaká látka. Ty psi nás na to tímhle způsobem jako upozornili, to značení nepřešli. Jo, ale upozornili nás na to. No a následně jsme teda dopravdy za tou stěnou objevili skrýž, kde byl trezor a byly tam ty komodity. Což mimo jiné mohlo tam být toho daleko víc, ale
No, může tam třeba být uložen dřív i třeba ty nějaký drogy nebo cokoliv jiného. To už je jedno, ale každopádně i ten pes, který není specializovaný přímo na tu danou komoditu, tak vás může k tomu výsledku dovést, ale musíte ho znát. Rozumím. To je právě o tom, že hodně lidí si myslí, že ten psovod vezme toho psa jako nějaký nástroj, ale tam hraje velkou roli právě i to, že ten psovod musí mít nějaký vztah a musí toho psa znát. Tak, musí ho vnímat a musí mu věřit. A prostě to taková s ním bylo, my s ním žijeme, s tím parťákem. No a vlastně my to vidíme na tom zvířeti, když mu není dobře, když má radost, že všechno to vnímáme. I potom, a to zase další příklad, prožil jsem takhle velký objekt, kde ty drogy měly být ukrytý, oni tam taky ve finále byli, akorát se nemohlo dohledat kde. To bylo jako pachově velice složitý, protože v tom objektu běhali strážní psy, který tam ten dotyčný měl, bylo tam spousta kostí a masa a něčeho všeho poházených, takže takové věci, které mohly odlákávat potom toho psa při té prohlídce. No nicméně ta fenka v určitý části toho objektu se prostě začala chovat nestandardně, ale do značení nepřešla. Tak jsem na to upozornil ty kolegy, že tady tohle místo budeme muset víc prohlídnout a pokračoval jsem dál v té prohlídce, protože říkám, byl to velikánský objekt. Jsem se vrátil, tak říkali, tyjo, dobrá práce, on tam bylo. Bylo to ukrytý pod dřevem, no bylo to zkrátka ukrytý, ona tam na to reagovala, ale něco jí tam prostě vyčnívalo z toho pachového prostředí, jak říkám, a tam se to taky podařilo. Ty ještě tady Myslím, mluvíš... že tam byly drogy asi za 8 milionů. Se domnívám, tak přesně. Pár bylo. Byl to randál. A ty tady mluvíš o značení. Jestli můžeš lidem vysvětlit, co je značení, jak to vypadá, jestli každá ta specializace má to značení stejný, a jestli jo, tak proč, anebo ne? Značení je vlastně způsob, kterým ten pes označí, nebo nám ukáže tu látku, nebo tu komoditu, kterou hledáme. Že? Když se učilo, že ten pes do té látky třeba do toho místa škrábal, nebo štěkal a tak dále. Jo? To už o to se upouští, protože nějaký škrábaj, nějaká destrukce, to už je nepřijatelný. To se nazývá aktivní značení? To je aktivní, ano, to je aktivní značení a všechno jde už dneska cestou pasivního značení. Ještě z toho aktivního značení je přijatelné to štěkání. No. Samozřejmě to lze pouze u psů na drogy nebo na zbraně. Pes na výbušniny, ten to má striktně daný. Ten do toho nesmí kousnout, nesmí do toho štěkat, nesmí se k tomu chovat hrubě, jo, protože by mohl eventuálně aktivovat to zařízení. Takže tam je to jako takový docela náročnější. Svým způsobem i trošku přísněji hodnocen. Jo. Může ještě, ty máš vlastně různý psy na různou specializaci. Ano. Může mít jeden pes všechny specializace? No to nemůže. Můžou být takzvané duálové, to znamená pes v kombinaci drogy, zbraně, ale nikdy nemůže být v duálu pes na výbušniny. Ten pes na výbušniny má ukládáno v čichové paměti, já nevím, nějakých, abych se nespletl, nějakých kolem 22, ale možná i víc druhů vzorků. Jo. Vzorků výbušnin. Je vlastně 2,5krát víc než to znamená, že ten pes má navtiskan střeliviny, průmyslové trhaviny a vojenské trhaviny. Takže toho má opravdu hodně. A samozřejmě my nevíme, my vždycky musíme přistupovat k tomu, když ten pes začne něco značit, že tam ta výbušnina je. A to je vlastně, že tam to nebezpečí je. Jo? Jestli mi pes bude značit šuplík, drogový pes bude značit šuplík, tak co? Tak buď tam bude droga, nebo tam bude zbraň. No. A kdyby pes, který uměl vyhledávat jak drogy, tak vlastně výbušniny, tak tam by byl problém, že ty bys nevěděl, jestli vlastně našel drogu nebo výbušninu. No určitě, protože ten pes potom na ty výbušniny, když vlastně provede to značení, tak se rozpoutá úplně šílený kolotoč. Jo? To jako můžu zase potvrdit z vlastní praxe. Na ochraně objektu zvláštního významu jsem tenkrát prohlížel, nebo byl jsem přivolán k osobě, která bylo mi tenkrát řečeno divný nohy. Jsem říkal, no divný nohy. No tak se přijít na to podívat. No tak jsem vzal psa, tam dopravdy stál člověk, který měl takový válcový, jako válce, jo, nějaký gelový bandáže, po tom, co jsme zjistili. Ale pes nám tam se stáhl na batoh, na kufr, který on tam měl a tam přišel do značení, což teda
byla docela prekérka, protože kolem bylo spousta lidí. Byl to cizinec, nějaký Dagestánec a jsme dopadli neviděli teď, na čem jsme. Tak jsem se pokoušel tu čubu odvízt, ona se teda zvedla, odešla, ale v tu ránu jsem mi vytrhla, vrátila se zpátky a znovu označila ten batoh v určitém místě. No, byl to velká cestovní taška, vlastně kufr, a v horní části byla menší kapsa a tu ona neustále značila. No tak prostor se musel vyklidit, ten dotyčný s námi moc nekomunikoval, pak přišel ještě nějaký kolega, říkal, že ten dotyčný si stříhal vlasy, dával to nějaký cestující tam a no prostě ty indicie, to, že by to mohlo jít o nějakého teroristu tam prostě byly. No. Tyko samozřejmě tam pracují různé emoce, že jo, a tak dále, takže se prostor vyklidil. Pyrotechnik rozhodl, že teda že se to prohlídne. Ten dotyčný tvrdil, že v té tašce nic není, no, tak jsme tam zůstali pyrotechnik, já a ten dotyčný. Kufr se otevřel, věci z kufru se vyskládaly na zem. Poté následovalo to, že já jsem vlastně odstoupil od psa, úplně jsem ho odstrojil a takzvaně jakoby najího jsem poslal zpátky do toho prostoru, aby to znovu prověřil. A to proč? Protože může být takzvaný podvědomý telefonování se psem, jo, přes vodítko. Jo, kdy ten pes, on vás vnímá víc, než si někdo myslí, a cítí z vás tu nervozitu a tak dále, kterou každopádně ten člověk při takové práci určitě má, protože kdyby neměl taky špalek. No a ona všechno teda prohlídla, všechny ty věci, a že jich tam teda požehnaně bylo, od elektroniky přes potraviny, tak všechno prohlídla a znovu trvala na té kapse. Tam následně jsme teda našli nějakou igelitovou tašku a poté tam snad měla být nějaká zábavná pyrotechnika. Já jenom abych to zkrátil, protože to je práce na dlouho. No ale tím jsem chtěl ještě říct, že ona to vůbec nebyla sranda, protože my jsme tam do toho šli, tak jsme neviděli, jestli to není naposledy. To jo, to musel být určitě velký stres. Ty nervy tam pracují, no. Já vůbec nevěděl, jestli mám ještě zavolat domů. Jo. Pak jsem říkal, no tak nebude stresovat, protože kdyby tam teda něco v tom kufru bylo a ono to vybouchlo, tak bychom vysublimovali, to by z nás nezbylo nic. Právě, že je nejhorší, že jakmile ten pes něco označí, nikdo neví, co tam je. Tak. A pak na konci se tam najde zábavná pyrotechnika, tak se tomu zasměješ, jo, ale v tu chvíli to určitě... No, ale pořád tomu musíme přistupovat samozřejmě, tak, že by tam mohlo něco být, že to nikdo neví. U těch drog je to trošku snazší, že jo. Tak možná tam byli, možná tam nebyli, co tam cítil, no dejme tomu. Ale jakmile ten pes tam vlastně začne značit, ten pes na ty bomby, tak jako pro mě to je konečná. Prostě už člověk musí tak přistupovat a tam není žádný nic a jako. To jsem se taky kolikrát setkal s tím, hele, jako to tady jenom proběhni, ne? My neděláme práci jako. To nemůžeme dělat. Tomáši, ty teď si vlastně povídal o svých zážitcích a zkušenostech. Máš ještě ve svém repertoáru nějaký příběh, nějakou zkušenost, kdy tě vlastně tvůj služební pes vyloženě překvapil, potěšil? No, určitě. Tak když jsem byl pod tím plzeňským oblastním ředitelstvím, tak mě vyslali prohlížet autobusy, které jeli z Holandska. S tím, že když máte obsah teda na ty drogy, takže by tam eventuálně mohlo něco být. Já jsem do té doby nic takového nedělal, nic jsem nezažil, žádná metodika na to nebyla. Takže jsem ani nevěděl, co mám dělat pořádně, jak by to mělo fungovat. Nevěděl jsem, takže jsem musel nějak něco zimprovizovat, nějak si to promyslet. No a když potom ve 2 ráno přišel ten autobus, no tak jsme požádali lidi, aby vystoupili z autobusu, že ho musíme prohlídnout, což oni byli rozespalí, takže někdo měl řeči, někdo ne, někdo to chápal. No a pustil jsem tam psa takzvaně na volno do toho autobusu, aby ho prohlídl. No a ta Finka tenkrát nám začala štěkat na madlou té sedačky. V zadní části to bylo toho autobusu a nebyla odvolatelná vůbec, prostě trvala, že tam něco je. No. Tak jsme to madlo prohlíželi, já jsem říkal, tam nemůže nic být ukrytýho, to se nedá nic sundat, odčarovat nic. Tak jsme požádali toho řidiče autobusu, aby nás zavolal ty lidi, co tam seděli, tam přišli takový 2 bráchové, rozesmátý. No a ty nám potom potvrdili, že v Amsterdamu si píchli něco na cestu, aby jim to rychle utíkalo. No. A s námi normálně komunikovali, nebyli agresivní nic, bych řekl i taky přátelští, taky rozevlátý. Jsem se ptal, jestli ještě nemají něco u sebe, říkal, jo, máme tady v kapse.
ukazoval mi pouzdro od nože a tam samozřejmě nebyl nůž, ale tam měli ty komodity, který nějaký pervitin tam měli v stříkačkách a říkal, dobrý, fajn, a kluci, máte ještě něco u sebe? Jo, ještě tady máme hašiš. A teď vytáhli ještě hašiš. Takže to bylo pro mě takový šok. Ale já, když jsem to tak nad tím přemítal, co tam vlastně značila ta čuba, tak já jsem přesvědčený o tom, že ona to cítila z toho madla, tak jak se ho dotýkali, takže z potu. Tím, jak se toho dotýkali. Takže to strašně málo jí stačilo k tomu, aby to dokázala vyhodnotit. A v tom autobusu, který byl samozřejmě zapachovaný, že jo, tam je plný autobus lidí, velký pachový mrak všeho, takže to dokázala vycentrovat a najít a označit tam ty lidi. Pak se rozpoutalo peklo teda. Pak jsme na ty autobusy jezdili i mrvére a taky se mi stalo, že jsem přijel na autobusy a kluci byli taky trošku podrážděni s tím, že zase budeme dělat autobusy a tak. No. A zastavili mi 7 autobusů. Což jsem říkal, že jste se zbláznili, protože to, než prohlídeme, tak tam zmrznou ty lidi. No naštěstí u druhého autobusu jsme ty drogy našli znovu. Taková, že v zavazadlovém prostoru. No, takže to byly takové věci, s kterými jsem se dřív jakoby nesetkal a tím jsem se vlastně prokousával k tomu, aby jsem vůbec věděl, co ten pes je schopen udělat nebo není schopen udělat, co je schopen cítit. A dneska, takhle, do té doby, kdyby mi to někdo řekl, že ten pes je tohle schopen zachytit a vyhodnotit, bych mu to nevěřil. A že jsem to sám zažil. Tak vlastně v dnešní době moderní testy na drogy se vlastně dají vlastně posuzovat i na základě vzorku potu člověka. Čili v dnešní době už je to normální věc, ale v té době to byla rarita, novinka. V té době ty vzorky taky byly, ale vím, že my jsme teda konkrétně neměli, pak jsme teda nafasovali, že, protože to ředitelství na to reagovalo, tady na tohle, a takže jsme ty vzorky, ty testy nafasovali. Akorát jsme s nimi museli museli jsme s nimi hospodařit, protože byly hrozně drahý a měli jsme jich pár. Takže... Čili v té době ty jsi na vlastní kůži ověřil, že i tohle se dá. Tak, no a bylo to o tom, že tomu zvířeti jsem věřil, spolíhal jsem na něj a ona mi podržela, že ona mě nesklamala. Tak jako mnohokrát předtím jiný psy. I na té hranici tenkrát. Ale vyloženě tohle ti utkvělo v paměti? Jako... No tohle to byl pro mě teda fakt zážitek, no, že to jsem teda vůbec nečekal. No, zmiňoval jsi, že jsi kolikrát nervózní nebo ve stresu při určitých situacích. Jako třeba teď? Jako třeba teď. Ale ne, mě jde o to, jestli se to na toho psa nějakým způsobem přenáší a vidíš pak tu zpětnou vazbu, že i třeba pes se nějakým způsobem ztrácí v té činnosti, nebo... Určitě se to na to psa přenáší. Ten pes to vnímá, tu nervozitu, a proto člověk musí sám i se sebou pracovat. Já dám takový příklad. Já jako jsem vždycky využíval k tomu, nebo rád jsem využíval k tomu jezdit po závodech, po našich závodech. A tam jsem si prověřil, jak ten pes pracuje ve stresu, pod tlakem a zároveň i já. Protože samozřejmě, když jedete na závod, tak ho nechcete prohrát, že jo? Takže jste trošku nervózní, aby se tam nestal nějaký kopanec a tak dále. Takže to člověk je nervózní, přenáší to na psa. Takže takový trénink. Já jsem to bral vždycky jako takový trénink. Ty závody. Jak třeba probíhá taková soutěž? Je to samozřejmě mezi jenom policejníma psovodama asi, že jo? Jsi se účastnil z nějakých speciálních soutěží, nebo... No, zúčastnil jsem se soutěží jak ve všestrannosti, tak jsem se zúčastnil v těch speciálkách. No. Tady konkrétně ta Fenička, jak jsem o ní povídal v tom autobuse, jak mi udělala tu práci, tak já nevím, jestli to byl rok 80, jestli to bylo 2008 nebo 2009, už to přesně nepamatuju, tak probíhalo mistrovství republiky v Novém Městě pod Smrkem, kam jsem byl teda za náš útvar vyslán, a ta Fenka tam měla úplně excelentní výkon. Ona snad z poslušnosti, co si pamatuju, měla 98 bodů, jinak všechny zálože vypracovala na 100 bodů. Takže my jsme jeli na první místo, no a ta poslední zálož, tak jestli asi ta moje nervozita a tak dále, no, tak se nás pískli na čas, no a propadli jsme se z prvního na 4. místo. Je to hned? No, to je hned, to bylo hned. Ale v mých očích ona rozhodně neklesla, vůbec ne. Teď třeba naposledy, co jsem byl minulý rok na závodech, to jsem byl se psem na výbušniny. Ty se nám vyloženě nepovedly, schytal jsem tam X0, což teda pro mě bylo hrozný.
ale když jsem se nad tím zamyslel, tak ona vlastně všechno vypracovala, akorát nás pískali na čas. Jsme to nestačili časově. Tenkrát mi velitel říkal, no, to je hezký, že to děláte poctivě, ale nestačí to na čas. No. Ale v praxi to takhle není, že jo? V praxi prostě je priorita najít a udělat to poctivě. Nic za sebou nenechat, pokud možno. Aby se mohl říct, kluci, je to tam relativně čistý. I když to bych nikdy neřekl, a vždycky řeknu, že pes na nic nereaguje, No, jestli to je úplně čistý nebo ne, to nikdo nemůže vědět. Jak moc si vážíš vlastně tady těch výsledků ze závodů? Párkrát jsem byl druhý, párkrát jsem byl třetí a tak dále. Jako těch pohárů mám doma relativně dost, že jo? Ale nejvíc si cením 3 pohárů. Když jsem dostal pohár za psoura praxe ve všestrannosti, to ještě bylo když jsme byli pod Plzeňským krajem, to jsem byl na pohraničním oddělení. Ten jako pro mě měl nesmírnou cenu. Tak jsem dostal, to už bylo pod tím oblastním ředitelstvím pod cizinou, tak jsem dostal za psoura praxe v drogách. Pes absolut praxe, myslím, že tak nějak to bylo nazvané. A to všechno muselo být podepřené číslama jednacíma, na kterých jsme se podíleli a úspěšně podíleli, takže to nebylo jenom tak, že se někdo zalíbil a říkal, tak mu dáme pohár. On se snaží, dáme pohár. Ne, tak to nefungovalo. To mělo přesné pravidla. V neposlední řadě pohár praxe, který jsem dostal tady od ředitele Karlovarského kraje minulý rok. Takže to jsou pro mě nesmírně cenné věci. Jinak pohár, no tak doma leží na skříni a práší se na to, jinak pro mě to nic neznamená. Ale vlastně toho ocenění psoura praxe, celkově ocenění za tu praxi. Tak za tu práci, kterou děláme, která je pozitivně vnímaná, aspoň doufám, že je, ale myslím si, že 100% je pozitivně vnímaná. Tak toho si určitě vážíš víc, jak vyhrání nějakého závodu. Ano. Dá se to tak říct. Tím neříkám, že by se nechtěl vyhrát třeba republiku nebo něco podobného, určitě, jo, ale tak z těch soutěží určitě minimálně je to nějaká zpětná vazba. Když jsi říkal, že jsi trošku víc nervózní než při tom tréninku a vyzkoušíte si tam vlastně pak věci, které využijete v tom reálném vlastně nasazení. Pak tady máme, Tomáši, otázku péči o služebního psa. Jakou péči mu dáváš? Jak se o něj staráš? Už jsi zmiňoval, že vlastně máš všechny ty svý fenky ustajený doma. Tak jestli nám můžeš říct něco o tom vašem vlastně žití mimo službu, jak to vypadá? Jakou mají třeba stravu, jestli mají nějakou speciální stravu, veterinární péči, jestli každý psovod si zajišťuje tu péči sám, nebo jestli máte vlastně v rámci toho útvaru nějakého daného veterináře. Já mám psy doma, všichni kolegové tady kolem mě, co jsou, tak mají ty psy u sebe mají je doma. Včetně Jirky. A můj pes spí v posteli, teda, když není paní doma. Do půl roku to nesmí slyšet. Do půl roku ty psy jsou se mnou prostě doma. Jsou u nás v baráku, prostě žijou s náma. Tahle ta poslední, co jsem si chtěl teda užít a shodou okolností ta byla s náma doma rok. Rok byla s náma a potom je pomalu začnou připravovat na to, že budou taky bydlet venku, že budou v chodci, což s tím problém jako nemají. Myslím si, že jim to i vyhovuje. No, veterinární péči tu zajišťuje policie, máme veterinářku v Domažlicích. Oni byli v Domažlicích, teď se přestěhovali do Plzně, suprová ženská. No. Zdravíme veterinářku Šárku. Tak. Je to moc šikovná, hodná paní, za kterou rádi jezdíme. Souhlasím. No, potom... To samý její asistentka Gábina. Samozřejmě asistentka Gábina. Takže tam je to takový, tam se o ně holky starají prostě pečlivě. A u těch starších psů, co je 9+, tak už ty psy chodí na pravidelné prohlídky, takže jsou už hlídan po té zdravotní stránce, takže by se nemohlo stát, nebo nemůže se to stát tady u naší veterinářky určitě ne, že by pes neviděl a oni ho nechali ve službě. No a co se týče teda ještě těch kontrol, do těch 9 let teda žádný pravidelný kontroly nejsou, tam akorát vlastně... No kontroly jsou, ale tohle je taková jakoby pečlivější, jo, kdy se provádí jak odeběr krve a já nevím, prostě je to taky pečlivější, ale ty kontroly určitě jsou, ty jsou. A nemůžeme říct, že ten pes vlastně je bez kontroly, to tak určitě není. Je hlídaný u každého. Hlídá se výživový stav, že jo, a tak dále. Potom čím krmím, že jo, tam byla otázka. Každý zvíře krmím něčím jiným, že jo, podle toho, jak mu to vyhovuje. Když jsem těch psů měl málo, nebo míň, nebo třeba 1, 2, tak jsem je třeba barfoval. Snažil jsem se takovou přirozenou stravou
tím přirozeným způsobem, pokud možno přirozeným způsobem, protože ono to až tak úplně nejde udělat, tak jsem si snažil také dopřát. No, potom, když máte těch psů trošku víc, jako jsem měl ty 4 služební psy, tak to už bylo moc, no, takže jsem přišel na granule, ale každému psovi vyhovovalo něco jiného, takže třeba ta bombařka, ta má zastudenalisované granule a holky mají normální granule. Takže každému prostě to, co vyhovuje. Není to daný, že prostě policejní pes musí mít danou No zaplať pámu to takhle není. To dřív, když jsme byli na pohraniční a když jsme začínal, tak přijela VSK, kolik tady máte psů, vyházeli nám tam pytel zeleniny, 2 pytle těstovin, nějaký konzervy a nazdar. No, takže jsme si vařili. Dřív se takhle prostě krmilo. No. Takže samozřejmě my jsme tenkrát, to už snad dneska můžu říct, my jsme to vzali, okamžitě jsme to prodali a za to jsme si potom koupili pořádný krmení. Jo, ty granule už. Takže ona ta policie... Poradili jste si. Tak, tenkrát na to už, ona tak pružně nereaguje, no. Tehdy nereagoval, teď už je to všechno lepší. Ten pes vlastně není v té službě na neurčito. Je tam nějaká hranice. Kdo to vlastně určuje, kdy ten pes už sloužit nebude, kdy vlastně odchází takzvaně do důchodu a ke komu? Necháváte si ty psy nebo hledáte nový majitele? Je to tak a určitě to vlastně ten služební veterinář, který posoudí, jestli ten pes je schopen nebo není schopen ještě sloužit. Ten má rozhodující slovo. Takže není to tak, že psovod si řekne, že už vypadá to tak, že není ten pes schopný vlastně dál vykonávat tu službu, určuje to veterinář. Tak. Převážně to takhle je. Tak většinou to je na popud toho psovoda, protože tento svý zvíře zná nejlépe. A domluváme se to s paní veterinářkou potom. No a jak je to teda ještě s těma pejskama, jestli si je necháváte? Když se vyřadí tak pes. Pokud ten psovod si může toho psa nechat, tak vím, že v drtivé míře si toho psa nechávají, jo, na to dožití. No, pokud to tak nejde, no tak bohužel pes je braný jako jako materiálová položka. Takže on potom musí projít nějakou tou úřední mašinérií. Každopádně psovod, pokud projeví zájem o toho psa, tak vždycky má právo si ho vzít jako první. Má absolutní přednost před všem ostatním. Tak, přesně tak. Takže takhle to je. No a v případě, že teda nemůže, nebo vím případy, kdy ten kluk si ho vzal, ale nemohl mít doma, ale sehnal mu náhradní ubytování a prostě se o něj postaral. Jak to máš ty? Jak to mám já? Tak, jak jsem řekl. Všichni jsou u tebe, zůstávají. Vždycky se to tak stalo, nebo se musel zdát? Jednu fenku jsem takhle dával na dožití k lidem, kde prostě já už jsem jí nemohl jsem jí dát to, co by ona potřebovala. A vůbec toho nelituju, protože tam měla úplně skvělý komfort, skvělý dožití, což bych já jí už určitě nemohl dát. A hlavně čas by jsem na to už neměl. A ona by tím asi trpěla, když by věděla, že s ostatníma beru je ven, beru je cvičit, samozřejmě ona by taky chodila ven, že to je jasné, ale už by se mi tolik času dát nemohl, protože ten den má bohužel jen 24 hodin. Takže kolikrát jsou prostě případy, kdy ten pes se má líp, jak časově, tak třeba má zahradu. Že no, tenkrát jsme to dělali tak, že jsem tam k těm lidem tu fenku vozil třeba na den, jo, nebo na 2 dny, aby si zvykli. A ona na ně. Jo. A ty jsi měl potom klidný svědomí vlastně, že ta fena se má... Pořád jsme byli v kontaktu s těma lidma, jsme byli v kontaktu a jako myslím si, že oni byli krásně náramně spokojení. To byla fenka, která měla v půl roce nádor. Ten jsme ji vyoperovali, nebo tehdy náš veterinář ji vyoperoval. To bylo za 5 minut 12, to jsme mysleli, že to nedá, že to nerozchodí, no a ona žila další 6 let, takže ve 12, myslím, že 13 let zemřela. Ještě bys nám, Tomáši, mohl říct, co musí splňovat člověk, který se chce stát psovodem u policie. Jak to vlastně probíhá? Ten člověk si to musí hlavně pořádně srovnat v hlavě, musí vědět, co chce dělat a to, že to není práce na 8 nebo 12 hodin, to prostě takhle nefunguje a dřív nebo později by to vzdal. Musí si prostě uvědomit, že to není práce, to je životní styl. To je životní styl. Tam hlavně nestačí mít jenom rád psy, že? Možná poslání, jo. A
Ano, tam to nestačí jenom mít rád psy. Ten člověk prostě musí být proto zapálený, dělat to se vším všudy, prostě bez ohledu na to, jakou z toho má jaký z toho má profit, jo. Protože to už je první známka toho, když ty lidi začnou přemýšlet, a co z toho budu mít, jako, a kolik berete a takovýhle. To se nedá zaplatit, tohle. Ta práce prostě se nedá zaplatit. Člověk to musí dělat se vším všudy plným srdcem. A tak jaký vlastnosti nebo jaký charakter by ten člověk podle tebe měl mít, kromě toho teda, že má rád psy? No ještě, než ti odpovím, tak ještě bych chtěl říct ještě jednu věc, kterou si neodpustím. My pořád zkoumáme psy, jestli mají takové povahové vlastnosti, makový a tak dále. Ale nikdo se nekouká, jestli ten psovod je vůbec schopen toho psa mít, cvičit ho a nějak ho vychovat. Ten člověk, který chce se stát psovodem, ten to musí prostě chtít dělat a se vším všudy, bez ohledu na to, jestli to bude mít to nebo ono, jestli je to pohodlná práce nebo není pohodlná práce, protože pohodlná práce to rozhodně není, je to dřina, odříkání a je to řehole. Když tohle všechno ten člověk má, tak vlastně musí klasicky nastoupit k policii, když se bavíme teda o policii, nastoupit k policii, potom vlastně základní odborná příprava, ta je v dnešním dní, myslím, skoro rok, trvá to dlouho, i s nějakýma praxema. Skončí to vlastně složení zkoušky. V tu chvíli se stává člověk policistou a následně většinou zpravidla ten člověk by měl něco málo odsloužit nějaký ten rok klasicky na obvodním oddělení, aby se seznámil s komplexní prací toho policisty. A následně, když má všechny ty vlastnosti a uvědomí si, že to vážně chce dělat, jak říkal Tomáš, tak následně se vybírá vlastně většinou vedoucí nebo velitel kraje, nebo krajský kinolog si řekne, jestli toho člověka přijme mezi psovody nebo ne. Aby mohl teda jít ještě k policii, tak musí být středoškolsky vzdělaný ten člověk. Ano. A vlastně v neposlední řadě, když už teda je přijat k psovodům, tak odjíždí na půlroční základní kinologický kurz. Takže není to vůbec jednoduchá cesta dostat se k psovodu? Určitě ne a je to tak správně. Není to práce pro každýho. Není to práce pro každýho a ten, kdo si myslí, že to zvládne, tak po nich tady zůstávají psy. Protože oni zjistí třeba za rok, za dva, že to nenaplňuje, že si to představovali jináč, no ale už tady zůstávají po nich psy. Ale ještě jsem chtěl dodat, v první řadě my neděláme psy na závody, my neděláme na ukázky, my děláme do praxe. Cvičíme je do praxe. My je potřebujeme jako pomocníky v té praxi. Proto tuhle kinologii děláme, proto tomu směřujeme výcvik. Všechno, co vlastně jde, tak se snažíme, aby nám to pomohlo v té práci. Proto ten člověk musí být nejdřív policajt, aby věděl, co v té práci dělá a pak může správně použít to zvíře. Jo, pokud nebude policista, jo, a nebude to, jak mi říkáme, pokud to nebude četník, tak jak to psa využije? Tak ho začne zákonitě připravovat jenom na ty závody. Taky psovody my nepotřebujeme. Tomáši, chceš něco ještě vzkázat té veřejnosti, která si tohle poslechne? Já bych chtěl říct, že jsem měl to štěstí, že jsem celý ty léta mohl dělat a doufám, že ještě nějaký pátek budu moc. Práci, která mě plně baví, naplňuje a v který vidím já smysl. No a svým kolegům bych chtěl vzkázat, že ten, kdo si začne myslet, že už všechno ví a všechno zná, tak se dostává na svůj začátek kinologického konce. Ten doufám mě ještě nezastihl, já se rád budu učit od lidí, jako seš ty, nebo kdokoliv jiný. A bez ohledu na to, kolik vám je let. A samozřejmě jsem ochoten i to, co málo jsem získal jako ve svých zkušenostech, předat dalším, když bude o to zájem. No i kvůli tomuhle přístupu já si tě nesmírně vážím. Jsem moc rád, že jsi můj kolega. Vlastně díky Tomášovi já sloužím u policie, protože ten mě vlastně jsem donutil přestoupit, za což taky ještě jednou moc děkuju. Moc si toho vážím. Moc si vážím i toho, že si teda svolil k tomu si tady s náma popovídat a lidem vlastně přiblížit to, co ty děláš, nebo celkově policejní psovod dělá. A přejeme ti teda ještě spousty a spousty let ve službě,
kolik jen budeš potřebovat a chtít. A my se teda s tebou loučíme. Děkujem za krásný rozhovor a ať se daří. Tak já vám taky děkuji. A my se loučíme i teda s vámi. Děkujeme za shlédnutí tohoto dílu a budeme se těšit určitě někdy a někde s někým. Ahoj. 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 Děkujeme za sledování dnešního dílu. Dejte nám klidně like, odběr, napište nám komentář, budeme rádi za cokoliv. A pokud nás ještě nesledujete na našich sociálních sítích, tak to koukejte napravit. Máme Facebook, Instagram, TikTok a mnoho dalších. Všude nás najdete jako Dogcast. Ahoj.